Ahoj, já jsem Ája a tentokrát jsme s dětmi vyrazili do pražské pobočky Film Legends Muzea. Najdete tu velké množství soch, figurek, byst a replik filmových postav. Sbírka je jediná svého druhu v Evropě a počtem exponátů patří mezi největší na světě. Potkali jsme tu hrdiny z Marvelu i z DC, Terminátora, Predátora, Vetřelce i E.T. Jsou tu postavy z Avataru, Harryho Pottera, Disney postavičky a hororové postavy v oddělené expozici. Součástí muzea je také projekce a obchod s filmovými a komiksovými suvenýry. Dnes jsme se tu potkali i s majitelem muzea a tak jsme využili možnost se ho na něco zeptat. Z čeho jsou postavy v expozici většinou vyrobené? Většina našich exponátů je z umělého kamene, rezinu, dále například sklolaminát, to je většinou u těch životních velikosti, a figurky jsou povětšinou z PVC, ale jsou přidávány další materiály, jako je kov, látka, kůže a tak dále. Jak často nové exponáty přibývají? Exponáty přidáváme neustále, se dá říct, a v současné době do každé pobočky přibyde v průměru jeden exponát denně. Jaká je vaše nejoblíbenější postava v muzeu a váš nejoblíbenější film? Moje srdcovka je Avatar, Terminátor, Vetřelec, Predátor, takže hodně tady z té kolekce. A jsem třeba hrozně šťastný, že se nám sem podařilo sehnat třeba Shreka v životní velikosti, kterých se vyrobilo pouze 100 kusů a tady v Praze ho můžeme mít. Rozhodně chválíme šíři expozice a také pravidelné programy s oživlými postavami. Dál se nám moc líbila možnost fotografování. S exponáty si totiž klidně můžete udělat selfie, jen není dovoleno se jich dotýkat. Prohlídka nám zabrala něco přes hodinu, ale filmoví nadšenci tu asi klidně zvládnou strávit ještě mnohem více času. Do Muzea filmových legend můžete přijít kdykoliv, i o víkendu nebo ve svátek. Kromě pražské pobočky najdete v Česku ještě muzeum v Poděbradech a brzy také v Muzeum Kroměříži.